špičku Červeného kříže. Dnes navíc region postihly další otřesy, které se ale podle dosavadních zpráv obešly bez škod. V Ramaláhu začala demontáž hrobky Jásira Arafata. Koncem měsíce má být tělo palestinského předáka exhumováno, aby se zjistila příčina smrti a aby se vyloučilo nebo naopak potvrdilo podezření na otravu plutoniem. Proč zemřel Jásir Arafat? Otázka, kterou 8 let od jeho smrti nedokázal zatím nikdo zodpovědět. Lékaři po jeho úmrtí